jméno je profesor Ferdinand Hlavou a budu vás provázet tímto instruktážním videem. Asi dobře víte, proč jste na palubě této vesmírné lodi. Pro jistotu to však připomenu. Naše mateřská planeta Země je přelidněná. Prostě na ní není místo pro nás všechny. Proto byla uspořádána loterie. Vylosovaní výherci budou mít možnost prozkoumat a osídlit vzdálené planety ve vzdálené galaxii. No a těmi výherci jste právě vy! Chápeme, že vaše oběť je veliká a buďte proto prosím ujištěni, že celé lidstvo je vám vděčné a vámi uvolněné místo na planetě Zemi bude dobře využito. Na tuto dalekou cestu vás vyšleme v té nejmodernější a nejvybavenější lodi, kterou jsme mohli dát dohromady. Na dolní palubě je společenská místnost a jídelna, kde vám bude 3krát denně automaticky servírována strava. Na druhé palubě se pak nacházejí vaše kajuty. Loď je také vybavená moderním navigačním systémem a autopilotem, takže se o její chod nemusíte starat. A nyní k náplni mise. Vaše loď má nastaven automatický kurz, který vede přes planety v galaxii Z. Prosím, berte na vědomí, že planety jsou obydleny zvláštní mimozemskou rasou, která si říká Zéťané. Nemějte ale strach, jsou to příjemní a milí mimozemšťané, kteří vás rádi přijmou mezi sebe. Bylo by ode mne ovšem neslušné, kdybych mluvil za ně, protože jsem pozval 2 Zéťany, aby vás přivítali. Ahoj, já jsem Zek a jsem Zéťan z galaxie Z. Ahoj, já jsem Zapa a jsem také Zéťan z galaxie Z. V následujících dnech bude vaše loď cestovat skrze galaxii Z. Každé ráno přistane na jedné obydlené planetě, kde vás uvítají její vyslanci. Před nimi byste se měl obzvláště snažit chovat slušně, protože právě tito vyslanci vás budou hodnotit a udělovat vám povolení k pobytu. Je také možné, že vám zadají různé úkoly, kterými si prověří, jak mezi ně zapadnete. O Zéťanech byste měli vědět především to, že jsou velmi pyšní na své velké hlavy. Čím větší, tím lepší. Proto si nějaké pořiďte, abyste mezi nás zapadli. Kromě toho musíte znát pozdrav, který používají všichni Zéťané. No a to je všechno, co potřebujete vědět. Takže vám přejeme Šťastnou cestu!